Tak, čau to lidi, vítám vás u našeho videa a jsem tu s Florianem a budeme natáčet Masox 007, to jsem já, versus Florian 14, Taekwondo versus Judo. Čau Florian. Čaute lidi, jsem za tebou. Je, čau. Čau. A kdybyste tam slyšeli nějaký hlas, tak to je u Floriana, že no prostě jeho bráška. Malej. No, jmenuje se Tomášek, takže se můžete zasmát aspoň, že jo. Tak 3, 2, 1, taekwondo, hojo, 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 hojo. A budeme ale jako natáčet víc soubojů v jednom díle, že jo? 6. Jo, a budem taky třeba s mečema. No, s mečem a A diamantovým. každý si je ale musí sám enchantovat. Jo, byli, někdo to není. Help me. A IP na ten server jmenuje se CityCraft. IP budete mít v popisku videa. Že jo, pane? Jo. Jo, boys. A natáčím to já furt, protože on neví, jak natáčet. Ale sice mám YouTube. Na YouTube, ale neví, jak natáčet. Jo, moc. Taekwondo ovládá. Počkej, já mám málo hungerbaru. Já mám půlku srdíčka, mám málo hungerbaru. Hele, už mám Jo, boys. Už. 3. Já dělám si srandu. 3, 2, 1, hoja! Ne, počkej, já mám 2 srdíčka. No a já mám plný. Jo, tak teď se můžeš sportovat, protože máš málo srdíček. Hoja. Tady není PvP zóna. Počkej, já se jdu najíst. Ne. Sakra, jsem si místo žrádla vzal to kůži. A já. No. Mám hezký skin a on taky. Měl jsem dřív skin Menta, ten se mi nějak přestal líbit, protože všichni mi psali fake. Tak radši jsem si to přeměnil na svůj. Floriane? Počkej, si mi dobijou srdíčka. Cože? Aby si čekal, až se mi dobijou srdíčka. Už se mi musí dobít. No jo, ale ty mě stejně nemiluješ, tak co? Jo. Což je lepší než... Ale nenaštveš se, když něco teďko udělám. Naštvu, protože si mi dáš C4. Ne, to ne, ale něco jiného. Je to Kdyby něco je tu gun mod, že jo? Jaký? No gun mod, jakože na ty AKčka tak. Jo. A nevydávej na mě ty granáty a ty Ne, to nechci, ale... Ty smrdíš. No, sám smrdíš, Tome. Jo, to je Tomáš. Teď právě můžete slyšet mýho malýho bráchu. Je. Který mi Co to říká, děláš? Ale to je, nesměj se. Nebo tam na tebe vletím. kde tu jenom sakra je. Já stojím na trůle, která se otevřela. Hele, byli Tady to je. To hodiny hledal. No tak pojď, už mám. I believe I can fly, chipmunci. Jestli. Pojď sem. Sem, pojď. Sír. Hej, ty máš na mě meč. Ano, feed the beast. Kde jsi? Gamer. Jau, ty vole, neportuj mě. Cože, ty máš kreativ? Nemám. Kde asi jsi? Ty za mnou běháš, takže se mě neptej, ty to víš.
Ale ne, počkej, já do tebe chci jenom bouchnout. Prej, máme jenom 2 srdíčka. Jau. Takže jeden souboj je fuč, ale budeme jako ale v tomhle díle budeme bojovat jenom rukama. Tak jo. Tak pojď. Tak jdem do lesa, tam je to lepší. Ale vlastně to budeme... Hej, ty máš na mě bazuku. Dej mu to. Hej. Co je to, ne? Prostě vždycky netrfí. No, on se netrefí, on nemá žádnou mušku. No jasně, že se netrefím. No jo, no, tak máš mušku, no. Ale jenom někdy. No, jenom někdy, no. Lomeno, ome. A tady ty... Home. Homosexu. Pojď. Homosexu. Jsem si uklidil tu bazuku, jdem bojovat. Počkej, já najdu nějaký místo, nebo... Ale počkej, já tady použiju to. Hele, ale příští díl... Ale hlava. No tak, To je moje hlava. tak jako třeba 9. díl. Koukej. Já sem dám hlavu na zem. A to je moje hlava. To je C4. To není C4, koukej. Koukej, já ji mám normálně v ruce, tu hlavu. To je hezký. Hej, tak mi, daj boje. No Počkej. tak jo, tak asi... Tak já ji dám zase na zem, jo, a můžeš... Já vím, že to bude dlouho, ale 20. díl asi budeme mít už arénu, co? Dělej. Že jo, že 20. díl... Dělej, jinak ji vykopu. Svoji hlavu. Mám? Chceš? Jo, Tak si ji vem. díky. Ty máš sesterko. Ale jako... Mně z tebe spadla hlava. Uká. To je tahle hlava z toho, koukej. Steva? Ne, z toho akáčka. Teď vidíš, jak tam mám ten jazyk. Ježiši. Prostě. Máš jazyk? To nebude asi spíš boj. Sakra, ale já už nemám C4. Ještě, že tady mám jednu. Ne. Ne, dělám si srandu. Nemám. Tak asi to ukončíme, protože on po mně bude střílet bazukou. Ne, 3, 2, 1, chuja. A běží do PvP zóny. Neběží. Takže 20. díl budeme... 20. díl budeme mít arénu, že jo? Asi si Jo. stavíme. Čilej nebo... Ne, jdem do PvP arény. Tak já jdu do PvP arény. No tak Já si dělám srandu. tady... Jo, pojď do PvP arény. To je Jo, tak jo. Ale můžeme se vyzbrojit, jo? Počkej, tak ale to se musím vyzbrojit. Ale ty bys mě zabil, ty máš diamantové věci. No to. Tak já si vezmu slabý meč. Já mám železný. Já si vezmu železný meč. Nebo já si vezmu zlatý. Teda zlatý. No. A můžu si vzít já silnej. Jo, můžeš. Thank you very much. Já mám ty strašně moc žel. Jo, ale budeme si vracet věci, jo? A Floriane, No. tak koukej se na to video, abys nevěděl, co mám ve truhle. Co mám v truhlách. Mám tam samý jakáčka. Ne. Jo.
Počkej, jdem na warp to. Idiot. Asi jak se dostanem na warp PvP, když... Kdybyste něco slyšeli, tak to je můj to je brácha. Jo jasně, přestavba. Nech, Pojď na warp PvP. nech to te oba. Přestavba. Počkejte chvilku. Co je? Kdybyste slyšeli, tak tady asi má můj brácha koncert. Jaký koncert? On furt si tady zpívá, protože asi jsem mu řekl, že natáčím, tak on chce, aby ho všichni slyšeli jeho hezký, překrásný hlásek. No a když zrovna nenatáčíme, tak je úplně sticha, že jo? A tak čau. Já to asi ukončím, protože už začal šílet a přišel brácha, takže čus, mějte se fanfárově. No tak, tak zatím. Mějte se fanfárově. Ahoj.